Dobrý den, přátelé! Do konce roku už nám zbývá jen 82 dní, a to znamená, že je 10. října, a vzhledem k tomu, že je pondělí po 6. podvečerní, tak začíná monitor. Vzhledem k tomu, že je 10. října, tak má svátek Marina. Lze říci, že žena jménem Marina bude milovnicí moře, a dle významu svého jména by měla být i skvělá plavkyně. Možná může mít ráda jenom vůni moře, šumění mořských vln nebo třeba mořské plody. Ano, ano, to všechno se pojí se jménem Marina. Toto křestní jméno se vyskytuje také v dlouhé podobě jako Marina. A jméno Marina představuje také domáckou podobu jména Marie, dle některých teorií výkladů jsou jména příbuzná. Ženské křestní jméno Marina a také Marína pochází z latiny. Základem jména je latinské slovo mare s významem moře a jméno se pak vykládá jako námořník či mořeplavec. Zatímco v jiných jazycích se jméno vyskytuje i v mužské podobě jako marin či marinus, tak u nás se mužské verze jména nevyskytují. A spolu s marinami dnes slaví také Gedeon, Záboj a Slavoj tak vše nejlepší, milí oslavenci. A ještě si připomeňme, že dnes je Světový den duševního zdraví, kterého, jak to tak pozoruji, je na světě čím dál tím méně. Pak tu máme Světový den proti trestu smrti. No a kdyby byl čtvrtek, tak bychom měli i Světový den zraku. Ale čtvrtek není, tak ho nemáme. Za to tu máme historické okénko. Roku 1631 během třicetileté války obsadila saská armáda generála Arnýma Prahu. V roce 1780 císař Josef II. položil základní kámen pevnosti a města Terezín. Roku 1848 vyslala Brněnská národní garda do Vídně na pomoc proti Habsburskému povstání početný ozbrojený oddíl téměř 600 mužů podobně učinila i Olomouc. V roce 1871 Český sněm přijal fundamentální články, které měly zakotvit státoprávní postavení Českého království v Habsburské říši. A v roce 1938, dle Mnichovské dohody, muselo Československo odstoupit pohraniční území Německu. A úplně nakonec 20. století v roce 2000 byla zahájena v jaderné elektrárně Temelín řízená štěpná řetězová reakce. Zahájení provozu provázely četné protesty rakouských ekologických aktivistů spojené s blokádou hraničních přechodů mezi Rakouskem a Českou republikou. Tady si dovolím poznamenat. Hlavně, že ti rakušáci onu elektrickou energii vyrobenou v temelíně radostně dovážejí a používají. Ale kdysi jsem kdesi v nějakých chytrých bobkových listech četl, že přijímají zásuvky, které dokáží poznat, z čeho byla ta, která elektrická energie vyrobena. To proto, aby doma náhodou nesvítili tou špatnou jadernou a navíc z temelína. Inu IQ ve výši dnešní venkovní teploty. A abych nezapomněl, 10. října 1911 se narodil Karel Čurda, voják, člen paradesantu Out Distance a konfident Gestapa. Jsem přesvědčený, že tento den by měla současná vláda vyhlásit jako památný, co by symbol zrácovství. Od naší vlády by to byl takový signifikantní a upřímný krok. Tak to bychom měli na začátek vše a monitor se může vehnout do mediálních vod, jak našich, tak i mezinárodních. Má na to zhruba 4 minut. Dnes začneme krátce z Bloombergu. Útok západu na Rusko šokoval svět. Západní úder na ruský těžební průmysl otřásl světem kovů. Možné sankce proti ruskému těžebnímu průmyslu ze strany londýnské burzy kovů budou pro světový průmysl šokem, píše komentátor agentury Bloomberg Jack Farshi. Jak je uvedeno v článku, rozhodnutí londýnské burzy kovů má dalekosáhlé důsledky pro stanovení cen a obchodování s kovy na planetě. Rusko těží přibližně 9 všech zásob niklu. 5 hliníku, 4 mědi. Když agentura Bloomberg minulý týden poprvé informovala o plánech londýnské burzy Kovů uvalit sankce na ruský průmysl, ceny hliníku během okamžiku vyskočily o 8,5 Pokud budou přijata restriktivní opatření, bude podle autora bolet hlava společnosti, jako je švýcarská Glencore, která má s Rusalem uzavřenou rozsáhlou víceletou smlouvu. Podle Faršiho by zákaz dodávek odřízl klíčové výrobce od světového trhu. Rozhodnutí zatím nepadlo, ale jednání o této otázce začala ve čtvrtek. Západní země uvalily na Moskvu řadu sankcí od chvíle, kdy Rusko zahájilo speciální operaci na osvobození Donbasu. Přerušení obchodních vztahů s Ruskem se pro USA Ukázalo jako nepříjemné. Následující článek byl původně publikován na Workers World a poté jej přetiskl Global Research. Titulek Nord Stream Sabotáž Kibono. Kdo má prospěch? Podvodní expoze 26. září vážně poškodili plynovody Nord Stream 1 a 2 z Ruska do Německa. Světoví lídři, techničtí experti a inženýři jsou téměř jednomyslní v tom, že potrubí byla napadena plánovanou silnou podvodní expozí velmi složité povahy. Taková průmyslová sabotáž ovlivní miliony lidí, zvýší ceny a vážně podkope průmyslovou kapacitu Německa a dalších zemí EU. Němečí představitelé se obávají, že oba plynovody Nord Stream by mohly být trvale nebo užitelné v závislosti na množství slané vody, která vnikla a skorodovala jejich vnitřek, vysvětlil Lestages Spiegel. Jiní předpovídají měsíce až roky na opravu. A roztržky dále ohrožují globální klima. Tyto úniky z potrubí jsou největším jednorázovým únikem metanu, silného skleníkového plynu poškozujícího klima, jaký byl kdy zaznamenán, uvedl program OSN pro životní prostředí. Plynovody, každé čtyři stopy široké, se stávají s betonem pokrytých vystužených ocelových trubek položených na mořském dně. Jsou navrženy tak, aby vydržely 50 let v drsných podmínkách a velmi vysokému provoznímu tlaku, a aby vydrželi sabotáže, zemětřesení, sesuvy půdy a další narušení. Moře jsou plná senzorů a monitorů. Kdo je zodpovědný? Při vyšetřování pojištění nebo v kriminálním románu je první otázkou, kterou by si měl vyšetřovatel položit staletí stará latinská fráze Kibono? bono, nebo kdo má prospěch? Podívejte se nejprve na ty, kteří mají na zločinu zisk a kteří mají motiv ke spáchání tohoto zločinu. Protože se jedná o společné rusko-německé úsilí, které stálo 23 miliard dolarů, ukrajinští a američtí politici a média okamžitě obvinili Rusko ze zničení. To, že je toto obvinění směšné, je jen zastíněno posledními desetiletími horečné propagandy pomlouvající Rusko a Vladimíra Putina. Pokračující dodávky plynu do EU byly nejcennějším vyjednávacím čipem Ruska pro vyřešení války na Ukrajině. Ukončení sankcí a dosažení vyjednatné hodnoty. Rusko je největším světovým vývozcem plynu a ropy. Zatím se otevřely nové trhy a mnoho zemí na globálním jihu nakupovalo ruské energetické produkty, největší ruský trh zůstává v Evropě. Rusko nemá žádný motiv zničit svá vlastní cená dlouhodobá aktiva. Jakékoliv vyšetřování řízené členskými zeměmi NATO však pravděpodobně shledá vinným pouze Rusko. Na druhou stranu, americký imperialismus může z tohoto zločinu těžit a americká armáda má vybavení a přístup k potrubí. Washington má motiv i prostředky. Tento rozšířený závěr, že zničení ropovodu plánovali USA, Zachytil bývalý polský ministr zahraničí pro NATO Radek Sikorsky, který bezprostředně po explozích tweetoval: Děkuji USA! Odpor USA vůči potrubí. Jak Trumpova, tak Bidenova administrativa se veřejně a nejrozhodněji staví proti těmto plynovodům od jejich počátku, protože integrují ekonomiku Ruska a Evropské unie. Demonstrace v Německu, které vyzývaly k otevření plynovodu Nord Stream 2 a zrušení sankcí ještě před zimou, měly rostoucí masovou podporu a odrážely zájmy německého průmyslu. Nord Stream 1 představoval za posledních 10 let 40 dodávek plynu Evropské unie přes Německo a udržoval tak nízké náklady na energii v největší ekonomice EU. Nord Stream 2 byl způsoben zdvojnásobněním exportních kapacit na 110 miliard metrů krychlových. Projekt začal v roce 1998 studiem mořského dna a komplexním financováním a technickými expertízami, do kterých se zapojilo mnoho evropských zemí. Nord Stream 1 byl otevřen v listopadu 2011, Nord Stream 2 měl být otevřen v únoru 2022. Americký velvyslanec při EU Gordon Sondland varoval 13. listopadu 2018, že tehdejší prezident Donald Trump měl mnoho způsobů, jak zastavit Nord Stream 2. Zatím jsme nenasadili celou sadu nástrojů, které by mohly výrazně podkopat, neli přímo zastavit projekt. To je Reuters 13. listopadu 2018. A americký velvyslanec v Německu Richard Grenell rozeslal německým společnostem pracujícím na plynovodu Nord Stream 2 otevřené výhružné dopisy. Grenell údajně varoval. Zdůrazňujeme, že společnosti zapojené do ruského exportu energie se účastní něčeho, co by mohlo vyvolat značné riziko sankcí. To napsal Bild Sonntag 13. ledna 2019. Německo je členem vojenské aliance NATO a je to země s nejsilnější ekonomikou v EU. Pro americký imperialismus bylo otevřeně vyhrožovat svému německému imperialistickému spojenci ekonomickými sankcemi drze agresivním činem. Prezident Joe Biden tyto otevřené hrozby opakoval, i když německý kancléř Olaf Scholz stál po jeho boku během státní návštěvy v únoru 2022. Na tiskové konferenci v Bílém domě se Biden chlubil, že USA jsou schopné uzavřít Nord Stream 2 v Baltské moři, pokud Rusko napadne Ukrajinu. Jak je ukázáno na videu ze 7. února, které bylo znovu zveřejněno na Twitteru, reporter se zeptal Bidena, ale jak to přesně uděláš, když je projekt pod kontrolou Německa. Biden řekl, slibuji ti... Budeme schopni to udělat. Sankce Rusko nezhroutily. Minulou zimu Washington slíbil, že stovky ekonomických sankcí uvalených na Rusko povedou k hyperinflaci, nedostatku a masivní nezaměstnanosti a to povede ke změně režimu. Tento stanovený cíl se nikdy neuskutečnil. Ruská ekonomika je soběstačná v obilí, energii a dalších základních produktech a má přístup na globální trhy. Čína a celý globální jich v Africe, Latinské Americe a Ázii odmítli vyhovět sankcím uvaleným Spojenými státy a Evropou na Rusko. Washington pochopil, že pouze prodloužením války na Ukrajině mohou sankce vůči Rusku trvat. Miliardy zbraní a rostoucí počet školitelů, poradců a dodavatelů tak neustále proudí. Korporátní média v Německu a v celé EU uvedla, že odpor USA vůči plynovodům má kořeny ve společnostech se sídlem v USA, kde se snaží prodávat skapalněný zemní plyn, tedy LNG, získaný z frakování do zemí EU. LNG je mnohem dražší než ruský plyn. Americké námořní operace nad potrubím. Četné příspěvky na sociálních sítích poukázaly na vysoce podezřelou roli amerických námořních operací v bezprostřední oblasti výbuchů. Balcké moře je pod kontrolou NATO. BALTOPS-22, cvičení námořních úderných sil, uspořádalo v červnu 13 dnů námořních manévrů v oblasti ropovodů se 47 loděmi. 980 letadly a 7 7000 osobami, ke kterým se připojilo 16 spojeneckých zemí NATO. Cvičení se soustředilo na cvičení nových technologií, včetně podmořských, těžebních a odminovacích operací. Americká 6. flotila, vedená USS Kearsarge, koordinovala Baltops 22. Kearsarge zůstala v bezprostřední oblasti měsíce poté, co Baltops 22 skončila. USS Kearsarge testovala speciální drnové podvodní vozidlo, technologii lovu min v Baltském moři těsně u pobřeží dánského ostrova Bornholm, poblíž plynovodů Nord Stream. Investigativní novinářka Diana Johnston zkoumala politický význam sabotáže a to jak mohl významný státní aktér provést námořní operaci uprostřed hustě monitorované oblasti plné bezpočtu senzorů a monitorů. Přítomnost USS Kersarž jen několik dní před výbuchy je vysoce podezřelá. Moderní výbuš na zařízení lze odpalit na dálku. Diana Johnston upozorňuje. Podivnou schodou okolností jen pár hodin po sabotáži Nord Stream 1 a 2 začaly obřady otevření nového baltského potrubí, které vede plyn z Norska do Dánska a Polska. Nejhrozivějším výsledkem zničení plynovodů Nord Stream bylo, že až do výbuchu zůstaly plynovody připraveny k použití, jakmile by bylo dosaženo dohody o Ukrajině. Ale teď Johnsona píše, sabotáž prakticky oznámila, že válka může jen zesílit, aniž by byl konec v dohledu. Americká strategie si klade za cíl uzavřít každou možnost jednání na Ukrajině a zatáhnout všechny země v Evropě do války proti Rusku. Uzavíjání jakékoliv možnosti jednání činí evropské země více závislými na dodávkách energie z USA, což násilně rozkládá evropský průmysl. V USA znamenají nekonečné finanční prostředky na pokračování války eskalaci inflace a ekonomické nejistoty pro miliony pracujících lidí a rostoucí nebezpečí širší války. A teď je na řadě pokec 24. Evropská unie se už ani netají tím, že podporuje masovou imigraci a via fakty etnickou přeměnu Evropy z původních obyvatel na obyvatelstvo přistěhovalců z Afriky a arabských zemí. Evropská komise se stala terčem ostré kritiky poté, co na Instagramu zveřejnil plán Next Generation s fotkou muže tmavé pleti s dítětem a vlajkou Evropské unie. K příspěvku napsala Myslete na budoucnost. Kritikům vadí především přehnaná snaha zařadit lidi tmavé pleti do evropské společnosti. Komise reagovala, že evropská společnost je diverzifikovaná a tak to bude prezentována. Informovalo o tom ECHO24. Musíme se postavit proti diktátu EU, nebo nás Unie zničí masovou migrací. Mrzí nás, že v tomto příspěvku vidíme řadu negativních reakcí založených na barvě pleti, otce a dítěte, píše Evropská komise v reakci na fotku a text. Evropská společnost je diverzifikovaná. To je pro Evropu silná stránka a my ji chceme ve svých příspěvcích reprezentovat. Na naší stránce netolerujeme rasistické nebo xenofobní komentáře, reagovala na kritiku Evropská komise. Tady máte jasný důkaz, že Evropská unie už naprosto otevřeně podporuje masovou imigraci a že říká, že EU potřebuje více imigrantů. Uvedla to eurokomisařka Ilva Johansson, která má na starosti otázky migrace. Neměli bychom mít méně migrantů, neměli bychom brát odpovědnost za přijímání méně upechlíků, ale měli bychom usilovat o to, abychom měli legální cesty pro více migrantů a pro více upechlíků. Migrace je normální, řekla Ilva Johansson. Migrace tu vždy byla a vždy bude. Migrace je součástí toho, co učinilo, že náš kontinent prosperuje. Minulý rok jsme měli více než 3 miliony migrantů, kteří dostali povolení k pobytu v Evropské unii. Více než milion sem přišlo pracovat. V loni se téměř 700 tisíc imigrantů stalo občany Evropské unie. Do Evropské unie máme velkou imigraci a potřebujeme ji. Potřebujeme migranty, dodala Ilva Johansson. Eurokomisařka Ilva Johansson, bývalá komunistka, před časem řekla, že by Evropa byla bez masové imigrace daleko, daleko chudší a vyzvala k otevření několika nových legálně průchodných cest, aby se počty migrantů ze třetího světa ještě zvýšily. Vždy existují pravicoví extremisté nebo rasisté a xenofobové kteří by migranty rádi označovali za něco abnormálního a ti by rádi migranty označili jako oni. Ale to není pravda. Migrace normální. Migranti jsou tu, řekla Johansson. Evropa dnes představuje v očích žen a mužů na Blízkém východě a v Africe paprsek naděje a přístav stability. Na to bychom měli být hrdí a nemít z toho obavy. Evropa je rakouský policista, který vítá vyčerpané uprchlíky při překročení hranice. To je Evropa, ve které chci žít, řekl například tehdejší šéf Evropské komise Jean-Claude Juncker. Název dokumentu Evropské komise z dubna 2016 hovoří sám za sebe. Směrem k reformě společného evropského asilového systému a posilování legálních cest do Evropy. EU podporuje imigraci, ať už je legální či nelegální tím, že ji ex post legalizuje. Připomeňme tež například usnesení Evropského parlamentu ze dne 26. března 2019 o základních právech lidí afrického původu v Evropě, ve kterém se v článku 23 říká Evropský parlament žádá komisi a členské státy, aby s ohledem na stávající právní předpisy a postupy zajistili bezpečné a legální cesty pro přistěhovalce, úprchlíky a žadatele o azyl, kteří chtějí vstoupit do EU. Evropská unie se už ani netají tím, že podporuje masovou imigraci a via fakty etnickou přeměnu Evropy z původních obyvatel na obyvatelstvo přistěhovalců z Afriky a arabských zemí – Musíme se postavit proti diktátu EU, nebo nás Unie zničí masovou migrací. Tady mohu už jen dodat. Podle výsledků voleb v EU a u nás je jasné, že barva kůže opravdu vyšší inteligenci nezaručuje. Jak je vidět, tak lidé chtějí žít ohladu, v bídě a zimě, nakonec proč ne? Hlas lidu, hlas boží. Migranti budou možná chytřejší, až jich tu bude více. A před námi je Global Research. Zastánci uchovávání dat a hromadného dohledu. Je to smrad, pokud jde o politiku, a ve skutečnosti nepřesvědčivé, ale velkoobjemové, nerozlišující uchovávání telekomunikačních dat nadále vzrušuje zákonodárce a orgány v v trestním řízení. V Evropské unii země pokračují v diskuzích o takových opatřeních a provádějí je, a to navzdory právním problémům. Obecné nařízení EU o ochraně osobních údajů, GDPR, přijaté v roce 2016 omezuje způsoby schromažďování osobních údajů z hlediska legitimních účelů. Evropský soudní dvůr také dal jasně najevo, že hromadné uchovávání telefonních a lokalizačních údajů porušuje listinu základních lidských práv v EU. Navzdory tomu členské státy Evropské unie nadále v různé míře tuto ochranu podvracejí. Zákonodárci, zafixovaní představami o ochraně společnosti před nechutnými a zločinými, nadále flirtují a soudí se s vlastnostmi hromadného sledování, které jsou těmto předpisům vlastní. Čistě ponulý příklad toho vznikl v červenci, kdy belgický parlament schválil zákony, které nařizují uchovávání uživatelských dat poskytovateli telekomunikací a internetu. Vzhledem k tomu, že Belgický ústavní soud v dubnu 2021 zrušil platnost předchozího zákona o uchovávání údajů, parlament to provedl již po druhé. Tento konkrétní zákon povoloval uchovávání telekomunikačních, lokalizačních a internetových metadat každého Belgičana po dobu až 12 měsíců ti, kteří stojí za novým zákonem, jako je minister spravedlnosti Vincent van Kiekenborn, tvrdí, že jde o cílené opatření, které chrání soukromí, ve skutečnosti umožňuje obecný dohled nad daty. V Německu byla debata obzvláště ostrá. V roce 2010 ústavní soud zrušil první zákon o uchovávání údajů. O pět let později bylo uchovávání údajů znovu zavedeno, i když nebylo vzhledem k soudním rozhodnutím provedeno. Navzdory argumentům ve prospěch jeho implementace by vyšetřování a stíhání trestné činnosti stále mohlo probíhat s vysokou mírou úspěchu bez takového režimu. Letos v lednu statistiky míry objasněnosti trestné činnosti zveřejněné německou vládou odhalily, že pouhá 3% vyšetřování materiálů týkajících se sexuálního zneužívání dětí mezi lety 2017 až 2021 nebylo možné vést kvůli nedostatku záznamů na IP adresách. Současná koaliční dohoda sice podporuje uchovávání komunikačních dat, ale stanoví, že se tak děje na základě ad hoc a pouze prostřednictvím soudního příkazu. Sociálně demokratická ministrině vnitra Nancy Fázerová je však neochvějnou ctitelkou takového zadržování a fanouškem nevybíravého sledování. Fázerová a její sledovací Fanklub dostali minulý měsíc odpověď s rozhodnutím soudního dvora Evropské unie, že německý obecný zákon o uchovávání údajů porušuje právo EU. Případ vyvolali kroky podniknuté jednotkou Deutsche Telekom, Telekom Deutschland, a poskytovatelem internetových služeb SpaceNet AG. Německý soud si stanovisko SDU řádně vyžádal. Soudci řádně konstatovali, že právo EU vylučuje obecné a nerozlišující uchovávání provozních a lokalizačních údajů s výjimkou případu vážného ohrožení národní bezpečnosti. Soud se postavil proti zákonným požadavkům na uchovávání širokého souboru provozních a lokalizačních údajů, které mají být uchovávány po dobu deseti týdnů, respektive čtyř týdnů. To by mohlo vést k velmi přesným závěrům týkajícím se soukromého života osob, jejichž údaje jsou uchovávány, jako jsou zvyky každodenního života, místa trvalého nebo dočasného pobytu. Každodenní nebo jiný pohyb vykonávané činnosti, sociální vztahy tyto osoby a sociální prostředí, které navštěvují a zejména umožňují vytvoření profilu těchto osob. SDEU se nezbavil myšlenky hromadného uchovávání údajů, pouze konstatoval rostoucí seznam výjimek, které jsou státy povinny využívat. V německém případě mohou specifické souvislosti zahrnovat vážné ohrožení národní bezpečnosti. Musel by také existovat soudní dohled, diskriminace z hlediska cílení a konkrétního časového období. V dalším spojeném případu SDEU zjistil, že regulátoři finančního trhu nemohou používat zákony EU k tomu, aby se zaměřovali na obchodování zasvěcených osob a manipulaci s tím, že by nutili poskytovatele telekomunikačních služeb, aby úřadům poskytovali osobní údaje podezřelých obchodníků. Dotyčný francouzský zákon, odůvodněný bojem proti trestné činnosti, umožňoval uchovávání takových provozních údajů po dobu až jednoho roku od dne jejich zaznamenání. Vnitrostátní právní předpisy vyžadující na telekomunikačních operátorech uchovávat obecně a bez rozdílu provozní údaje všech uživatelů prostředků elektronické komunikace, bez rozdílu v tomto ohledu nebo bez ustanovení o výjimkách a bez vytvoření požadovaného spojení mezi údaji, které mají být zachovány a sledovaný cíl nespadá do toho, co bylo nezbytně nutné. A nelze to považovat za oprávněné v demokratické společnosti. Zatímco evropské soudní orgány drží na úzce způsob, jakým se používá uchovávání údajů, kdy a pokud by to mělo být vůbec povoleno, země jako Austrálie nadále projevují víru v samotnou myšlenku. Hack z minulého měsíce druhé největší telekomunikační společnosti v zemi Optus byl připomínkou toho, že zbytečná opatření pro uchovávání dat jsou podněcováním k nezákonnému přístupu. V roce 2015, kdy byl představen zákon o uchování dat, měli obhájci a lidé v telekomunikačním průmyslu důvod k obavám. Ředitel pro vztahy s vládou společnosti Telstra, James Shaw, ve svědectví pro parlamentní smíšený výbor pro spravodajství a bezpečnost poznamenal, že praxí telekomunikačních společností ve špičkách, jako je Sylvester, bylo uchovávat některá data pouze několik hodin, než byla přepsána. To bylo výrazně kratší než dvouletá doba uchovávání navrhovaná zákonem. Michael Borges, šéf informační bezpečnosti společnosti Telstra, také vydal varování, že takové legislativní požadavky by povzbudili hackery. Museli bychom zavést další opatření, abychom zajistili, že data budou v bezpečí před těmi, kteří by k ním neměli mít přístup. Výkonný šéf Electronic Frontier Australia John Lawrence byl ještě zákeřnější, když smíšenému výboru vysvětloval, že takové požadavky na uchovávání údajů jsou zbytečným a nepřiměřeným zásahem do soukromí a byla by doslova medníkem. Organizovaného zločinu pro jakoukoliv osobu, která může potenciálně k němu přistupovat. Navzdory těmto varováním smíšený výbor návrh zákona schválil s výhradou řady vágních a neúčinných doporučení ohledně bezpečnosti a vhodného využití dat. Díky tomu jsou v Austrálii vystaveni ztrátě dat a nejsou chráněni žalostně nedostatečným zákonem o ochraně soukromí z roku 1988. Ale i evropský příklad nám ukazuje, že síly zákona a pořádku zůstávají lhostejné ve svém úsilí podkopat práva a svobody prostřednictvím požadavků na ukládání dat. I přes soudní rozhodnutí a precedenty zůstává pokus o zachování hromadného sledování prostřednictvím režimu uchovávání údajů palčivým a hrozivým problémem. Německý report 24 přinesl článek s tímto titulkem: Na cestě k brutální totalitní digitální kontrole. Banky postupně ruší vydávání hotovosti na pobočkách. Rušení hotovosti je velmi důležitým krokem na cestě k digitální totalitě. Opět připomínám, že dokud bude existovat hotovost, nebude možné realizovat plány na zavedení výhradně digitální měny propojené se sociálními kredity. Cestou ke zrušení hotovosti je hyperinflace. V momentě, kdy bude stát chleba 10 000, bude hotovost prohlášena za nesmyslnou, neboť na stole již budou bankovky ve statisícových a milionových hodnotách. Místo jejich tisku se postupně přejde na bezhotovostní platby. Časem Až bude mít každý člověk na této planetě svoje ID, bude ideální čas na zrušení hotovosti. Nyní je patrná snaha naučit lidi, aby hotovost nepoužívali. To bylo znát zejména za covidismu, kdy byli občané ve všech zemích nabádáni k bezhotovostním platbám s výmluvou na možné zamoření hotovosti viry. Nyní se hledají lepší cesty, jak lid od používání hotovosti odradit. Jednou z nich je i horší přístup k hotovosti. Například některé velké banky již nebudou na svých pobočkách vydávat hotovost. To se bude postupně týkat poboček po celé Evropě. Rušení hotovosti postupuje. Zatímco Deutsche Bank již oznámila, že hodlá zrušit vydávání hotovosti na přepážkách ve svých pobočkách, v celém Německu zavíjá stále více poboček bank, Raiffeisen Bank Hochtaunus jde nyní obzvlášť daleko, zavírá všechny své pobočky, vklady a výběry na přepážkách a automatech již nejsou možné. Nadále je nabízen pouze online účet. Kdy budou ostatní banky následovat tento příklad? Německo je ve skutečnosti hotovostní zemí, ale v průběhu digitalizace stále více lidí platí kartami nebo chytrými telefony. Bezhotovostní platby posunula dále i tzv. pandemie. Nyní jsou účinky viditelné. Pobočky bank jsou stále méně ziskové, protože zákazníci se drží stranou. Raifajzen Hochtaunus na to nyní reaguje a 30. listopadu zavře své čtyři zbývající pobočky. Vklady a výběry na pobočce, přepážka a bankomat již nebudou v budoucnu možné píše se v dopise zákazníkům. Zrušen bude i full service účet, zákazníky pak budou mít k dispozici pouze online only účet, jehož součástí je i bezplatná Mastercard Direct Card, se kterou lze bezplatně vybírat hotovost 52 a ročně po celém světě, jak vysvětlil generální ředitel Achim Brunner. Je první bankou v Německu, která do značné míry zrušila hotovostní nabídku pro své zákazníky, ale sotva bude poslední. Deutsche Bank již na konci května oznámila, že většina jejich poboček již nebude ve střednědobém horizontu vydávat hotovost na přepážce. V budoucnu již nechceme nabízet hotovost na pobočkách, protože držení hotovosti sebou nese náklady, vysvětlil Lars Stoj, vedoucí péče o zákazníky největší německé finanční instituce. Hotovost pak bude k dispozici pouze v několika velkých centech, ale ve většině poboček Deutsche Bank budou k dispozici pouze bankomaty. Tento vývoj není pro občany pozitivní. Konec hotovosti je tak o krok blíž. Německá vláda a EU již pracují na dokonalém kontrolním nástroji pro zjevně zamýšlené sledování a kontrolu lidí s čistě digitální měnou. I když jsou stále k dispozici bankomaty, pak možná právě hyperinflace může vést k jejich rušení. Ostatně zrušit jakýkoliv bankomat je ten nejmenší problém. Každopádně jdeme cestou směrem k úplnému zrušení hotovosti a zavedení globalisty plně ovládané společnosti. Přesně k tomuto účelu má sloužit digitální měna a na ní napojené sociální kredity. A proto je třeba zrušení hotovosti zabránit. Bez hotovosti již nebude cesty zpět. Ruský portál svobodná Press dnes napsal a já si dovolil tento článek pro vás přeložit. Autorem je Igor Mojsejev. V Kijevě dnes začal Doněck. Ukrajinská města byla vystavena masivním raketovým útokům v reakci na teroristické útoky proti Rusku. Poprvé od zahájení operace Rusko zasáhlo centrum Kijeva, včetně budovy SSU na Volodymyrské ulici. Odvetné údery byly vedeny také na kritickou infrastrukturu ve Lvově, Ternopilu, Ivanofrankisku, Rivném, Chmelnickém, Žitomiru a Oděse. Jinými slovy, bylo to téměř poprvé, kdy byla vážně zasažena dříve nedotknutelná a důkladně zatížená západní Ukrajina. Během setkání se členy Ruské bezpečnostní rady Vladimír Putin poznamenal, že ranní raketový útok na Ukrajinu byl reakcí na sérii teroristických útoků, které se odehrály v Rusku. Spolu s bombovými útoky explodoval také Telegram. Surovikine, už tě máme rádi, pokračuj. Kanál Power Intrus sdílí své emoce. Píšou, že přeletěla SBU, komentuje situaci Oleg Carev, který Kijev dobře zná. Rozhodně vidím, že letěla na křižovatku Ševčenkova bulváru a Volodymyrské ulice mezi budovami univerzity. Kdo zná v dobře, ať se podívá na fotografie a video. Podle všeho je tam spousta destrukce způsobená tím, že ukrajinská protivzdušná obrana funguje a trosky sestřelných raket padají chaoticky. V Kijevě začala čtvrtá nebo pátá série výbuchů drží ruku na tepu populární kanál Radeovka. V tuto chvíli je již obtížné sledovat počet vln příchozích do Kijeva. Ve Lvově byla zasažena tepelná elektrárna, město přišlo o elektřinu a hlásí se přerušení dodávek plynu. Problémy s internetem pokračují. V Oděse a Chmelnickém byla zasažena také infrastruktura. Obě města, stejně jako další regionální centra na Ukrajině, zůstala bez světla a vody. Kromě toho byly na celé Ukrajině hlášeny výpadky internetu. Kijevská protizdušná obrana se pod masivním ostřelováním zachovala, jak se na staré harambádi sluší. Začala se ničit, píše vojenský analytik, plukovník v záloze Michal Chodárenok. Na mnoha fotografiích je zřetelně vidět kouřová stopa postřele, která místo toho, aby letěla z hůru ke svému cíli, letěla bokem a narazila do země. Zřejmě někde ve městě. Vezmeme-li v úvahu, že každá taková raketa obsahuje stovky hlavic, můžeme odhadnout škody. Jedná se o plochu 200 x 200 metrů. A jakoby náhodou se ráno z kievských tlampačů linuly informace o raketových explozích. A vedle jsou fotografie střepy posetých zdí. Závěry z tohoto příběhu nebudou nijak senzační. Kijevská protivzdušná obrana je prastará, Operátoři protizdušné obrany jako profesionálové jsou slabí, a ruské řízené střely opět zasahují své cíle a pronikají do nich jako nůž do másla. Jediným rozdílem je rozsah řízených střel. Je to odpověď na Krymský most, který byl zasažen už dávno a to ještě nejde o nejsilnější útok komentovala lavinu ruských raketových úderů bývalý náčelník ruských ozbrojených sil generál Vladimil Bondarev. Pro telegramový kanál URA RU. V budoucnu bychom měli očekávat vytvoření silných uskupení a zasažení vážných úderů na nepřátelská soustředění, na nejkritičtější objekty a silniční uzly, a ofenzívu s cílem obklíčit a pojazit velké skupiny nepřítele. Konečně nastal den, na který jsme všichni čekali. Kánony mezinárodní praxe hovoří jasně. Po teroristickém útoku vždy následuje odveta. Zelenský přece jen překročil červené linie, nebo je spíš roztrhal na kusy krymským mostem. A již dnes začíná nová etapa existence ukrajinského teroristického státu. Jak se říká, váš život už nikdy nebude jako dřív. Centrum Kijeva je opět nebezpečné, přímo do centra hlavního města létají řízené střely. Kyjevané se potulují po městě, schovávají se ve sklepích a hromadně prchají z města. Ukázalo se, že dřívější kremelská koncepce nedotýkejte se velkých měst byla rovněž rozcupována, stejně jako červené linie. Jedná se o nejsilnější útok ruského dálkového letectva od začátku speciální vojenské operace. Údery jsou prováděny po celé Ukrajině což vyvrací tvrzení Zelenského a Arestoviče, že Rusku došly řízené střely. Zelenského úřad byl mnohokrát varován, ale všechna vyjádření byla ignorována. Západní rozhodovací centra v Londýně a Washingtonu si v určitém okamžiku uvědomila, že to zvorala a začala od teroristického útoku okamžitě abstrahovat s tím, že šlo o osobní iniciativu Kijeva. Jelikož šlo o osobní iniciativu Kijeva, byl to Kiev, kdo byl zasažen. Dnešní údery jsou nejen závažnou strategickou operací, ale mají také za následek psychologický nátlak na ukrajinské vedení a obyvatele. Předevčírem si lidé procházející se centrem Kyjeva pořizovali selfie před obrovským plakátem zničeného krymského mostu. Dnes už se v hrůze potulují po městě. Takže milí Ukrajinci, Spočítejte si, kolik vás může stát nevinná poštovní známka s Kijevským mostem, který je mimochodem stále v provozu. Podle ukrajinských kanálů Kijev čeká na ultimátum Moskvy, aby ho mohl odmítnout, píše bloger Jurej Podoljaka. Tohle ultimátum bych mu nedal. Nechte ho čekat. Pokud bude všechno jako dnes, už za týden bude obyvatelstvo vít a začne obvinovat Neputina, jak je tomu dnes ale Zelenského. A to je ten nejdůležitější okamžik. Dnes v Kijevě začal Doněck, napsal Sergej Markov na svém kanálu Telegram. Neexistuje žádný kratší nebo přesnější způsob, jak to vyjádřit. Máme tu předposlední příspěvek. I e nadhled live. Byla to jen drahá party. Máme za sebou pražské setkání především evropských lídrů. Přestože nebylo vydáno žádné závěrečné komuniké a šlo především o solidní přehlídku arogance, pár zajímavých událostí jsme zaznamenali. Není jich moc, mimo slov chvály o tom, jak to Fiala dobře všechno zařídil a názoru Pekarové Adamové na to, jak dobrým a významným středem Evropy jsme, to zase taková bomba nebyla. Přesto přineseme pár postřehů. Samit nám ukázal, jak snadné je projet Prahou, jisteli papaláš. Přestože minikolony s představiteli mnoha států pendlovali napříč metropolí, dokázali potřebný čas k překonání různých vzdáleností zkrátit na minimum. Kdybychom každý z nás dostal svého policistu s majákem, to by ranní cesta do školy či zaměstnání utíkala v skutku rychle. Možná bychom to mohli zahrnout do základních požadavků na pražský magistrát. Dalším postřehem je skutečnost, kterou byla návštěva maďarského premiéra v pracovně ex-prezidenta České republiky a v posledních volbách voliče SPD Báclava Klauze. A údajně tam byl radši, než na jednání s ostatními pohlaváry. Což je celkem logické, protože chtěl-li Orbán podstoupit konstruktivní rozhovor, těžko k němu mohl dospět u nás jinde, než právě u Klauze. Vynechat nemůžeme ani ukrajinskou vlajku vlající v době samitu na sídle českých králů a prezidentů, tedy na Pražském hradu. Nikde jinde v Evropě s výjimkou České republiky a Slovenska tento žlutomodrý státní symbol vidět není. U nás ho má každý druhý pitomec na svém autě a leckému z nich visí i z okna. Co je však tragické, je chování státních úřadů a některých firem, když na jejich budovách jsou tyto vlajky vyvěšované taktéž. Ovšem, prezentovat se na setkání evropských pseudoelit a lídrů cizí v Anglii, navíc z mnoha velmi sporných důvodů, je národní ostudou a vrcholem trpnosti. Pravdou je, že z pohledu naší politické reprezentace by nad střechou hradu měla vyset ještě americká zástava. To kvůli kompletnímu vyjádření reality. A aby bylo dosaženo vrcholu trapnosti, umožnila policie, která by v jakémkoliv jiném případu zasáhla, umístit na náměstí před Pražským hradem hanlivou sochu Vladimíra Putina, tedy člověka, ke kterému se většina účastníků samitu dosud lísala. A snažila se mu významem alespoň přiblížit, přičemž skutečný vztah k němu a jeho odvaze vzepřít americkým zájmům tají a ve skutečnosti mu spíše jeho svobodu závidí. Navenek však musí působit jako zásadní nepřátelé. Ono, když vám na krku stojí svou křusnou samotný stýček sám a dělá ty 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 po každé, když jen naznačíte ochotu o čemkoliv s Ruskem jednat, je to u bázlivých eurounijních a dosazených hrdinů prostě povinnost. Lejnová má asi pocit, že svou velikostí Putina překonává, nicméně jde pouze o vlastní zkreslený dojem, kterému podléhá dost možná i Fiala Spekarovou. Skutečnost by při nastavení srovnávacího zrcadla dopadla proti politické klauny dost tragicky. Je třeba si přiznat, že absence prezidenta země, který by svou přítomností vyřešil většinu problémů zemí Evropské unie, udělala z pražského setkání lídrů evropských zemí frašku stojící obrovské množství peněz. Mohl se zúčastnit navíc významný katarský emír, mající pod palcem v skutku solidní množství LNG a ropy, nicméně i k němu se Evropa zachovala jako k malému parchantovi to hrdí arabové neodpouští a naše diplomacie v čele s prezidentem zklamala. Od ministra zahraničí České republiky Lipavského nic závratného nečekáme, takže šejk odjel, aniž by mohl jakoukoliv spolupráci Evropě nabídnout. OPEC společně s Ruskem mezitím snížili těžbu ropy, a s další sankcí vymyšlenou Lejnovou a Američany, kde si v místnostech obývaných evropskými komisaři v podobě zastropování cen ruské ropy, dělá z pohoných hmot opět luxusní zboží. Opravdu existují v Evropě větší tupci než ty nacházející se v Evropské komisi a Evropském parlamentu, tedy s výjimkou naší pěti koalice, která jim značně sekunduje. Stropování cen něčeho, co nutně potřebujeme, není to naše a státy to díky vysokému zdanění těchto komodit nakoupených levně v Rusku drží ekonomicky nadhladinou přežití, je prostě sebevraždou. Jak jsme již řekli, na konci setkání šéfů evropských států nebylo vydáno žádné komuniké, řešení ekonomické a energetické krize se nenašlo a pravděpodobně se ani nijak zvlášť nehledalo, přestože existuje. Jen by omezil zisky těch, kteří lidi účastnící se setkání dotují a dosazují do funkcí. Ptáte-li se na význam prostých občanů Evropy, tedy k němu pár slov. Je zásadní chybou, že právě ve čtvrtek či v pátek nebyla zorganizována velká protivládní demonstrace v Praze. Vzhledem k hádkám mezi organizátory předešlých dvou akcí na Václavském náměstí byla vzbuzena nedůvěra u lidí ochotných se scházet na podobných sešlostech. Nicméně demonstrace svolaná na čtvrtek či pátek by pohlavárům dala jasně najevo, co si o nich myslíme, a blištivému Petrovi by to značně snížilo sebevědomí. Místo toho svolává jinou akci mnohonásobný milionář z čela odborového prostředí a kandidát na prezidenta republiky Středula s měsíčním příjmem stovek tisíc korun. Tentokrát nepůjde o spontánní sešlost nespokojených občanů, ale o předvolební schromáždění vyjadřující podporu odborovému bosovi. Tomu, že paradoxně Fialo a jeho chování ovlivnit trochu víc, než to udělali pořadatelé předešlých demonstrací, přeci jen odbory mají svou sílu. Středula však patří spíše na břeh obsazený politickou elitou, nebuďme tedy naivní v tom, že koná dobro v zájmu nás všech. Přeci jenom chce především nahrat. Možná, kdyby se akce konala v době samitu, mohlo to být zajímavější. Na to odvahu neměl nikdo. A o tom to je vše je jen dobře plánované divadlo, včetně předražené monster akce představené jako významný sraz hlav evropských států. Blíží se konec dnešního monitoru a je tu prostor už jen velice omezený. V něm si dovolím se s vámi podělit o něco, co ve mně vyvolává velice nepříjemný pocit – i když se na první pohled může zdát, že o nic nejde, nakonec proč taky, že vždyť se jedná jen o umělecké dílo ve veřejném prostoru. Jel jsem nedávno ulicí zvanou Rohanské nábřeží v Praze Karlíně. Zhruba na úrovni sudkových sadů, tedy poblíž invalidovny, Trigema postavila, respektive dostavuje obytný dům, o jehož východní stěnu se přes sedm pater opírá monstrózní socha ženské postavy, Sesazená z antikorových plechů. Jak jsem řekl na začátku, vyvolala ve mně ta obří skulptura poněkud nepříjemný pocit, a tak jsem se začal zajímat o to, co to vlastně je. Záhy jsem ten nepříjemný pocit mohl identifikovat. Zjistil jsem, že ono veledílo vymyslel prorežimní kvazivýtvárník David Černý. Ona poněkud bizarní, leč od roku 1990 protežovaná postava, kterou snad ani není třeba připomínat, leč přesto. Růžový tank, dvě močící postavy do siluety České republiky, urážení zemí Evropy tzv. entropou při našem předsednictví v EU a další a další v uvozovkách umělecká díla. Když se na to podíváte, tak si řeknete inu cvok. No a najednou v Karlíně tohle antikorové monstrum. Jí jmenuje se to Lilith. Ten, kdo zná symboly a souvislosti, je už teď doma. Ten, komu jsou cizí, si řekne, no jo, něco bizarního, ovšem nechť na chvíli zbystří pozornost. Kdo je to ta Lilit? Podle mezopotámských mýtů i židovských gnostiků, kabalistů, mystiků, astrologů a spiritistů byla Lilit pevní žena. Tak jako Adam byla stvořena ze země, z jejího spojení s Adamem vzešel Asmodeus a nesčetně dalších démonů, kteří sužují lidstvo. Podle kabalistické knihy Zéferaziel byla Lilit výjící ženský démon, známý i jako Majelelet. Lilit chodí po světě se 480 zlými duchy a padlými anděly, a bojuje se svými sokyněmi. Je považována za nezávislého ducha, který vybojoval vítěznou emancipační bitvu. Lilith neposlechla. Lilith se poté pravdala za Samaela, což je levá ruka Lucifera, a stala se tak paní temnoty. V astrologii bývá stotožňována Lilith s Černou Lunou. Dle některých zdrojů též měla mít s Luciferem dceru Namach, či si místo Samaela měla vzít Lucifera, který jí měl přislíbit rovnost s muži. Mimo demologii je mýtus o Lilith zkoumán též psychiatrií a psychoanalýzou. Karl Gustav Jung nebo Sigmund Freud poukazovali na to, že Lilith je sukubou a tedy jedním z významných archetypů. Zkrátka a dobře, zejména podle židovských svatých knih je to ženský démon, který byl první ženskou bytostí v době stvoření Adama. V rabínské literatuře je Lilith démonem, který přináší zkázu, obcuje s osamělými muži proti jejich vůli, krede malé děti a je třeba se před jeho mocí chránit pomocí magických amuletů a zaříkávání. Velmi často se postava Lilith objevuje i v židovských skazkách. Objevuje se jako démon, jak bylo již řečeno, i v asyrských a mezopotámských kulturách. V moderním umění, v uvozovkách umění, se pak objevuje v hororech a strašidelných filmech, kde vystupuje jako zlá žena démon. A tady je jedna zajímavost. Žádná duchovní autorita se proti stavbě neozvala. Alespoň já jsem nic takového nezaznamenal. Sečteno a potrženo. Že se Praha pomalu stává centrem židovského okultismu, si už mnozí jistě všimli. A v tomto centru pod vedením pochybného umělce vzniká socha znázorňující ženského démona, a celé to provází okázalé mlčení všech zúčastněných. Co z toho plyne? V době, která se hemží podivnými symboly a brutálním přeformátováváním mysli a tím pádem chování občanů, zejména v takzvané euroatlantické civilizaci, se můžeme jen domnívat. Jedná se o díl židovského okultismu, které má dosáhnout nám zatím neznámých cílů pomocí temných okultních praktik? Nebo jde pouze o projev nemocné mysli autora a jeho sponzorů? Uvidíme. Ovšem myslím si, že bychom měli velice spozornět. A jsme na konci, protože hodina určená dnešnímu pořadu pomalu končí. To znamená, že od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi, ale jen do zítra loučí, ovšem dáli Bůh a cenzor, Ivan Votava. Naschledanou.